Jo, čus, já vás vítám u hry Amnézie, kterou jistě znáte z ostatních dílů, blablabla, nevím. A dneska si zahrajeme Custom Story Sailed, něco takového, nějak tak to zní. A co bych vám chtěl tentokrát říct, je na rozdíl od jiných let's playů, co normálně tedy točím, jako je Amnézia nebo Dreamy Rainbow, tak tentokrát pro vás mám 0019. To znamená, že máme něco po půlnoci a což bude veliká zábava. Já jsem doma úplně sám celou noc. Můžete přijít. Ne, nechoďte tam vůbec. No a bude sranda. Nevím jak pro vás, no teda nevím jak pro mě, ale pro vás asi jo. Já teda, jestli něco uslyším dole, že my máme dvojpatrový dům, tak to nebude úplně ideální teda. Jak vidím, tak já jsem Amnézii už nehrál taky kurva dlouho. Takže teď jakýkoliv nějaký divný zvuky, co tam budou, tak se mě vážně líbit nebudou. Můžu potvrdit, že repráky na míň úplně nemám, takže jakoby slyším to dobře. No a to je asi všechno, co bych vám chtěl pro začátek říct. Kromě toho, že si chci trošku ještě obnovit myš. Mám jí málo citlivou. A tady to je. 1,7 třeba. Mám takový pocit, že tam chybí nějaký zvuky. Těžko říct. Snad ne. Uf. Tak jo. Jo, co bych ještě chtěl říct. Kdo mě doporučil tady to Custom Story? Je to Czech Vamp, který točí taky nějaké let's play. Zatím teda, jak jsem koukal, tak je to prvé na začátku, ale já myslím, že že odkaz na něj by mu mohl ode mě pomoct. Je to od něj, on mě poslal 4 mapy na Custom Story, takže díky němu tady máte tady ten let's play, můžete mu poděkovat. Holy shit, ale já bych docela ocenil nějaký světlo. Hele, olej! Čiže nemám vzít nějaký... Čekat, nebyla olejnička fakt tady? Já bych totiž nějakou... Já chci... Mojí lucernu! Ne? Ne, no nic, ale tak... Budeme chodit pod mě, do prděle. Jestli tady něco vylítne! Open... Oh, lucerna! Paráda! What the fuck was that? Nevím, já prostě beru si věci, co jsou mé. A jak to, že tady v tom je stejně? To je teda, ale to někdo ukradl. No, ale hlavně, že mám bolej. To je to nejdůležitější, co zrovna... Do prdele, proč jsou se dveře zamčený, jel? Jdeme spát. Hele, co to jako... Ještě zase try to sleep till morning. OK. Budeme se ještě vyspat, než bude ráno. Nevím, proč jsem teda kvůli tomu vstával, ale... Dobře no. Nightmare mod. Tak tady to je prý černá můra. To znamená, že se tady může stát... cokoliv. Ty opevně běhám raz po zadech. Jestli se se mnou něco objeví, já to proběhnu. Já to radši proběhnu až nakonec. Píče, tady je tma. Ty hajzle zasranej, co tady děláš? Já! Zdrav! Zasranej, skrytu. Beru čáru. Nebudu se otáčet, už prostě není za mnou. Není, ty zvuky vydávají jen tak. Nevydávají, tak prostě běžím. Jsem pryč. Do píči, oni, kde stojí na tom? Ty jsi takový čurák. Zůstaň si tam zmrde. Jedu zpátky. Běž to. On je to nezničitelný. No jo, ale já potřebuju tam! Dávat pozor. Já to vím, já jsem to věděl už předtím. Ještě jednou. A ne, ten poklop je otevřený, určitě. Co tak mluví otevírá? Ne, no, pojď. No, hajzle! Jo. Loading. Tam má ruka. Já mám taky ruku, ale ne na krvavou. Ale budu mít, jestli mě to takhle budu. Se zabiju sám. Ale mě to netrápilo. Teď je to otevřený už. Ale proč? Žádný věci. Krabice.
Bych mohl tam spát klidně celý den a pořád chodit do Nightmare modu. Ano, proč ne, tyjo, je to sranda. To hajzlu. Potřebuje tady někde bude nějaký klíč. Jisté storičky. No tak! Dobře, jdeme tamhle. Jdeme třeba tady, ať je to otevřený. Ať se to otevře, teď jsem chtěl říct. Holy shit. Budeme do dveří, které jsou nám nejblíž. Zamčeno. A jak se to dalo čekat? Jdeme třeba sem. Ne, tady je to taky zamčený. A co třeba sem, tady je to taky. Do píči, už zase! A ono je to pryč? Znáte Pidyho? To je jeho hračka. Já nejsem Pidy. What? Ale tudy jsem přišel! Že já jsem vyskočil, udělal jsem 360 a vracel jsem se zpátky. Nechytrý. Moment. Ale toho bych si všimnul. Dobře, tak jo, tak jo, tak jo, tak já se půjdu zase sem vrátit. Hej, what the fuck? Jdem zase spát nebo co? Tady to jsme neotevírali, to píče, to píče, to píče. To jsem zase vrátit. Ať jsou tam teleportující se zombíci, prostě za náma, ať nás klidně staknou. Ale je to úplně jedno, že zahodím myš prostě pryč. Ona je nerozbitá, že jo? Ne, není, ona je z plastu. A je od Microsoftu, sračka! Já jsem nechtěl spadnout. Zvedej se, zvedej se. Koukej se zvednout. Dělej. Já si myslím. Můžeš poslouchat. Hustý, otevřený dveře. Zase zase budu zavírat, jo. Já v amnézii nikomu nevěřím. Holy shit. Konečně laudanum. A uklidnění na mysl. To jsou drogy. Ve skříni nikdo nic? Má to vrzat? Ale ono to vrže. Já jsem... To neslyším. Ty vole, jsem jenom do dveří, nezakopl jsem, tady nic nebylo. Žádná nastrha, nic prostě, žádná pas na medvědy, tak proč padá na zem? Loading, oh, of course. Samozřejmě, proč ne? Nightmare od... Už zase. Ne, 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 ne. Tam zase za mnou něco se objeví, já to... Samozřejmě. Proč ne, že jo, s Nightmare od, můžeme si tu vystrašit smusu, kolikrát chceme. Proč ne, on to přežije, že ano. Barely. No jo. Skříně, skříně, ale já se nechám otevřený, protože já tuším, že tady nějakou píčovinu najdu, no jo. Blablabla, nerozumím tomu ani slovo. Nic. Co za podpostelí, tam bývá takových píčovin. Ale ne, samozřejmě, že tam nic není. A co? BUM! Nic. Nic. No jasně. Nic. Prostě nic. A zamčení dveře. A já nemám klíč. Tady se vrátím. A jenom se tam něco objeví, že ano? Ne? Neobjeví? Já bych tomu nevěřil. Něco bude pod krabicema, určitě bude něco pod krabicema. A neměl bych tolik plácat tu zosvrnu lucernou, vždyť ona není nekonečná. Kde se asi bere olej? Na stromech? Moment. No do lucerny. Já jsem asi úplně tupej. Budu radši mlčet, to jinak se projeví moje úplná inteligence. No, říkám, mlčet. Jinak všechno zničím, všechno. Kde je ten klíč? Tady prostě není, hele, on musí být určitě, říkám, snad ten barel. Stav ho. A není tady klíč. Samozřejmě, proč by ho sem někdo dával, když ho smusa potřebuje? Proč by sem někdo měl dávat? Dejme se místnost, která je opět zbytečná. Zamčeme všechny dveře, až se smusa nemůže nikam dostat. Samozřejmě, proč ne? No tak! Jak ti dal? A nic.
Kde je ten klíč? Kde je ten klíč? Kde? Tyve, já to On zmizel, zmizel. Není tady prostě, není. Není! Já vám říkám, že oni ho uklidili. Dali ho pryč. Dali ho do šuplíku. Ale do šuplíku jsem se díval! Tam není. Dobře, tak se koukneme někam jinam. Pod barely? Ne, tam jsem se taky díval. Tam taky není. Tak kam bych ho někam mohli ještě dát? Kam by mohli schovat klíč? Kdyby ho schovali klíč, kam bychom ho dali? Do šití? No jo, ale tam nemáme možnost se dostat. Zasraný klíč, zasraný klíč. Fucking key. Se tam nepodívám. Ne. Jo, jasně. Necháme se musu vyčerpat lucernu, potom mu dáme klíč, ať se pořádně projde, všechno pod mě. Proč ne? OK, dáme si malinkou pauzičku, dáme off screen. Tak, lidi, až teďka mě konečně napadlo, co ten papír vzít do ruky a přečíst to znova. A ihle, ono je to napsané pospátku. Takže teď vám to přečtu. A mám schovaný klíč v tomhle pokoji pod nějakým barelem. To znamená, že to, jak já jsem tady rozházel ty barely, což úplně chytrý způsob tady nebyl, ale rozhodně ty barely byly někde tady, takže to někde musí být ten zastraný klíč. A! Got it! Fuck it! No. Tohle je na té amnezii úplně nejhorší. Něco najdete, jste šťastní a hnedka vám přijde někdo oznámit, jaké štěstí vaše ve skutečnosti je. To je paráda. Riskneme to. Ne. Ale mohl bych se mrknout, jak to tam vypadá. Holy shit, ty skine! Do prdele! Beru čáru! Nosrat, ta zombíka, který neví, kde jsem. To bylo na zombíka, ne? Nevěl se jako vždycky. To je ten brutýny! Tvoji jsou dva! Tvoje! A tohle není fér, oni... Nightmare! A někdo si mě přidal na Skypeu. Koukám, že se konečně uploadovalo moje video. No nevadí. Já tak nesnáším, když prostě ty tam... Prostě si jdu... A zase. Prostě si někde jdu... A najednou za váma někdo běží s mačetou v ruce. Není příjemný úplně pocit. No, ovšem. Ne, teďka mi nepište, teďka hraju amnézi! Teďka hraju amnézi! Protože když to šel vypnout, tak právě se... Už to nebude úplně jedno, no. Tak to prosím, můjte se ticho chvíli. Já jsem neměla pohledovat teďka, když jdu nahrát amnézi. Kolik to je hodin už? 00:48. To je paráda. Já za chvíli budu potřebovat na záchod. Dobrý, to mě přišla zpráva. Aha, no jo. Paráda. Koukneme se za sebe. Teďka mi budu chodit zprávy, ovšem. Já teďka... No, tak, další Skype. Mě bude uklidňovat, když budu takhle hrát tam mezi. Někdo mě hledá, zase si mě... Počkat, já mám ten klíč, musím ho použít na každý dveře. Tak co jdu na sem, ne. Tak jo, já se mrknu třeba sem.
Oh yeah! Počkat, to je ideálně, třeba jsou ty ostatní odemčený a je v nich úplně něco super. Ne? Ne. To vy jste rychlí, to vy jste nulefři, to vy tam... Já vám tam uploadu video. Prostě když jsem se teďka koukal, tak bylo 90%, to znamená, že právě teďka jsem tam uploadoval a říkal jsem... Já jsem přidat všechny na smusu. Ale jo, zapořím s vámi něco, ale to se teďka netýká amnezie. Já to neotevřu nikdy, prostě všechno musí být zamčený. Já z toho zeším, tvoje. Ale to bude určitě tak v té váze. Ne, není tam nic. To se tak to bude pod těma krabicema. Ovšem, že tam taky nic není v těch krabicích, úplně něco jiného. Ale rozhodně. Počkat. Může to být šuplíku. Není v šuplíku. Tak rozsvítím si aspoň nějakou tu zapálím svíčku. Oh je. To třeba jít sem. Holy shit, tam něco bude. Já vezmu barel. Budu se jim krejt. Ha! Nic se nestalo. Aaaa! To si ze mě děláte prdel, ne? Už ne. Proč? Jak to bude ještě dlouhý? Jak to bude? Beru čáru! Na srdci ty honí příšero! Fakt, došla mu olej. Bereme víc oleje. Jestli tam bude zombie. Do prdele! Kurva, proč jsem to říkal? Ti do hajzlu, ti do píči, ti co? Kurva. Vypadni, do píči. Proč to hraju v jednu ráno? Já jsem měl zapnout myčku, takže musím jít ještě zapnout. Ne. Já umřu všude, všude kam půjdu, tak mi něco vyběhne. Dobře, půjdu teďka doprava, tam bude taky zombie. A proč mu se nejdeš tam zpátky, kde zombie byl, tam už nebude. No protože bude sranda, když na mě vyběhne další zombie. Proč ne, že jo, proč ne? Já jsem měl jít sem, proč jsem musel jít doleva? Ach jo. Něco bude. Nepřišel jsem tudy? Aha. Počkat. Teď já se vracím a nemůžu se vracet. Počkat, já se vracím z místa, odkud se... Přišel, ale zároveň... Já jsem tam nepřišel, teď to byla... Noční můra. Tohle, ta celá hra... Je pěkný fík. Já nemám žádný klíč, abych se dostal dál. No, ale proč ne, smusa? Uděláme z toho úplnýho magora, ty se můžeš vrátit tam místa, kam odkud jsi nepřišel. Ale proč ne, ty všechny dveře jsou zamčený a my jsme ti nedali žádný klíč, vlastně se můžeš vrátit... Krev. Vlastně se můžeš vrátit tam místa. A zase ten mraz na zádech. Zavřít dveře, aby nic nepřišlo, ale proč? Když oni se stejně umí teleportovat. Ok, tak já to proběhnu, protože se mnou se objeví zombie, že ano. Grimpo! Čau, Grimpo! Čoru hlavu! Ne! Zasraný custom story. Kleši to má za sebou. Yes! Adam Hoffman. To jméno si budu pamatovat. Hoffmane? Parchante. Dobře. The end. Konečně jsme dokončili custom story. A já se s vámi s radostí loučím. Jo, to mám za to, že jsem vám dlouho nenahrával žádný let's play a za to, že jsem vám slíbil, že vám další den nahraju jako omluvu let's play. Já jsem ho nenahrál, protože já už nevím, myslím, že do toho zase něco vlezlo, jako vždycky. Takže tohle to máte jako odplatu za to, že jsem to neudělal.
Já jsem to nenahrál, že jsem vám dlouho nic nenahrával. Já půjdu konečně spát. Ne, nepůjdu, já půjdu, ještě budu dlouho dozoru. Pač, mě se nechce spát. Včera jsem spal 2 hodiny a to se šlo chlastat. Takže bych měl jít spát, abych nezašílal úplně. A já nechci zašílat. No vlastně už. Takže prostě, hele, zatím, čus. Teda, zatím, no prostě, zatím, čus.